Vážení posluchači, zdravím vás u další epizody. Honzo, ahoj. Čau Tomáši. Nacházíme se v Pardubicích v restauraci Na Cibulce, tak jsem rád, že jsme to zase dali dohromady, po delší době nahráváme. Je to tak? Dneska teda výjimečně není tu Braňo, takže všechno jsme si rozjeli sami. Braňa, zdravíme, musel zůstat v práci, takže pokud posloucháš, já vím, že poslouchat budeš muset z pracovních důvodů, tak nám tu samozřejmě chybíš. Klasické povinnosti, vřele děkujeme všem, co nás sledujete na sociálních sítích. Vy, co jste to ještě neučinili, musím vás tomu teď trošičku podpořit. Dejte nám follow na Instagramu, Facebooku, Twitteru. A na TikToku ještě nejsme a asi zatím nebudeme. Nemáme to v plánu, ale co nám opět funguje, tak je webová stránka pukpakpivo.cz, kde si můžete koupit náš merch, nepřímo nás takhle i podpořit, moc si toho vážíme. Patreon nezmiňuju záměrně. Připravujeme něco jiného, takže... Měníme dres. Změně dresu se můžeme potom pobavit i s naším dnešním hostem, ale ano. To předbíhám. Komu děkujeme, tak je to generální partner Fortuna sáskové kanceláři. Vkladový bonus 1300 korun při dokončení registrace obdržíte 300, potom vkladový bonus 200%, když sadíte do výše 500, tak se vám 200% nabije na účet a můžete vesele sázet. Pro ty, co jste to ještě neučinili, doporučujeme to udělat, blíží se hodně hokejových utkání, tak abyste si mohli samozřejmě vsadit a třeba vyhrát nějaký peníze před Vánoci, na dárky se bude hodit, určitě naše kšiltovky, ponožky a mikiny, za mě hodný dárky třeba pro fanoušky hokeje. A další novinka, stali jsme se mediálním partnerem hokejové akce Winter Hockey Games, takže dnešním dílem startuje naše edice Road to Winter Hockey Games. Těšíme se na to, bude to velká akce pod širým nebem, po vlastně té odmlce, která byla kvůli covidu, tak si myslím, že se tady můžeme těšit opět na něco nestandardního, takže pokud máte zájem, winterhockeygames.cz, kupte si vstupenky, můžete se přijít podívat na pěkný utkání pod širým nebem na dojezdu sjezdovky ve Svatém Petru. Ano, pro ty, kteří nevíte, kdo se tam utká, bude tam hrát Kladno, Sparta, Pardubice, A Hradec. A Hradec jsem si nechal na schvál nakonec, ne, že bych ho chtěl stavět do zadních pozic, ale to je důvod, protože dnes tady máme útočníka Hradce Králové, Petra Koukala. Petře, vítám tě. Zdravím. Jsi vlastně první z té cesty, která se blíží do Špindlerova mlýna. Jsi naším hostem, tak děkujeme, že jsi dorazil. Jo, a samozřejmě první otázka musí mířit na to, už se to blíží, každým dnem blíž a blíž. Zápas pod širým nebem ve Špindlerově mlýně, tak jak se na to připravujete, nepřipravujete, jak se na to těšíte, netěšíte? Těšíme se hodně, zatím se na to nepřipravujeme, protože máme klasickou frázi, jdeme zápas od zápasu, že jo? Ale je to ještě do té doby ještě spoustu zápasů, takže z tohohle pohledu my jako hráči se maximálně tak těšíme, stoprocentně lidi ve vedení s tím už mají určitě obíhačky, řeší se tam určitý věci. Vím, že chválili ty lidi, kteří to mají na starosti, že jsou docela starostliví a řeší hodně spoustu věcí s něma, aby to vlastně klaplo, protože tam nejsou jenom vlastně tyhle dvě utkání, ale tam toho spousta dalšího utkání hvězd, co vím, nějaký ty sledge hokejisti, takže z tohohle pohledu jakoby je to udělané, že to bude vytížený. Nevím, kolik dní to tam vlastně v podstatě bude, jestli 4-5 dní vlastně v kuse. Takže z tohohle pohledu zase to je logický, jako stavět něco takového na jedno utkání asi by nemělo moc smysl. Takže z tohohle pohledu to dává trochu smysl, ale samozřejmě je to složitý už pak ohledně té logistiky, protože vím, že vlastně se řešil, jestli vlastně my tam budeme mít nějaké rozbruslení ráno nebo nebudeme, protože druhá věc je, samozřejmě bude záležet na počasí, takže podle toho se tam bude asi vypouštět, budou vypouštět ty družstva, pak tam jsou ty zápasy, takže samozřejmě zase to zázemí není nafukovací, takže ohledně kabin, jo, když vlastně před tím zápasem až před naším, vím, že jsou ty sledge hokejisti, tak vlastně musí se vyřešit, kdy oni odejdou, nebo jak to odejdou, jestli tam bude třetí, čtvrtá kabina, jo? Takže z tohohle pohledu s tím je spousty práce samozřejmě, ale já se na to hodně těším a už jsem jednou hrál tady v Pardubicích a je to fakt velký zážitek. Je to speciální utkání, tak
Jak k tomu přistupuje hokejista? Ty už si to zmínil, že zkušenost máš. Má to určitý nádech exhibice, nebo přistupuje k tomu hráč trošičku jinak, že si třeba dovolí nějakou věc, kterou by v tom standardním utkání v hale neudělal, aby opravdu těm fanouškům nabídnul kompletní show? Tak samozřejmě je to extraliga obory, jo, takže z tohohle pohledu si myslím, že žádná exhibice se asi konat nebude jako 12-12 a pojďme, nebo 12-13 a ještě v poslední minutě pojďme vyrovnat, jo, takže to je jasný. Z tohohle pohledu toho exhibice nebude, ale je to určitě specifický, já jsem zažil tady v těch Pardubicích, tak třeba konkrétně v první třetinu totálně chumelilo, druhou se udělalo azuro, svítilo sluníčko, že jakoby pro ty fanoušky, pro ty hráče jsem v podstatě nebyl déšť, teda naštěstí ten je prý nejhorší. Zažil jakoby všechny ty dvě varianty v té zimě a jsou to fakt, jakoby, to fakt zážitek, protože třeba přeženu to, i když my jsme tam byli jednou tady v Pardubicích na ledě na rozbruslení, tak je to v podstatě jiný. Vím, že říkali kluci, když hráli ten Litvinov v těch Dráženek, tak tam byl dokonce průhledný mantinely, jo, aby jako viděli ty lidi, takže to už byl, prej to bylo hodně jako nepříjemný pro ty hokejisty, takže ono spíš to je jakoby dělaný pro ty fanoušky a ten hokejista se těší, ale ve finále to je pro něj hodně těžký utkání, si myslím, jak ohledně toho, jakoby, že je to extraliga, samozřejmě všichni chcou vyhrát, jde o tři body, ale v tomhle případě v podstatě to člověk musí nějak zvládnout, záleží samozřejmě, když vyjde počasí, jak to je super, ale to nemusí nikdy vyjít. Jo. Druhá věc, to jsem se dneska nad tím zamýšlel, hraje se ve Špindlu, takže tam může být i pěkná kláda, jo, takže jakoby řešit to různě to oblečení a takovéhle věci, protože když jsem hrál tady v Pardubkách, tak já nevím, tohle je nad mořem kousek, ale tam už to jako trošku hory jsou. Teď ještě řeknu ve svatém Petru dole, tam moc nezasvítí, jo, v tom dělíku, takže i kdyby bylo hezky, tak člověk jakoby to sluníčko tam mít nebude. On to je pěkně ve stínu, takže tam těch rizik je hodně a člověk musí nad tím přemýšlet, já nevím, co si vzít na sebe, jakoby, jo, protože když člověk jako bruslí, tak samozřejmě nebruslí 60 minut, takže si střídáš, takže na té střídačce, abys tam někde nepromrz, nezmrznul, takže těch věcí, které člověk musí řešit, ale jak říkám, těším se, to ještě specificky tím místem, takže určitě to bude zážitek, si myslím, i pro ty fanoušky. Vy jste domácí v tom utkání? Já si myslím, že jo. Přece jenom hrajete proti Spartě a na Spartu chodí strašně moc lidí, kdekoliv ten tým nastoupí. Nemrzí tě to třeba v tom ohledu, že by v Hradci byla perfektní atmosféra, kdyby přijela Sparta a hrálo se právě před plným domem? Tak já si myslím, že z tohohle pohledu se samozřejmě to řeší tady tyhle lidi, kteří to pořádají, aby prostě se to naplnilo. Samozřejmě jo, člověk, doba je těžká momentální v tomhle tom, takže určitě oni nad tím přemýšleli a vždycky to je tak vybraný, aby to bylo nějak trošku atraktivní pro ty lidi, samozřejmě pro tu lokaci a takovéhle věci. Takže já si myslím, že ty utkání jsou zvolené dobře a já doufám jenom, že přijde plný staďák nebo tam ty tribuny se prostě naplní na jakýkoliv utkání tam bude. Já jsem se byl podívat nedávno na utkání v Hradci a opravdu musím říct, že mě překvapilo, jaká tam byla kulisa. Byl jsem předtím i v Pardubicích, takže dokážu to srovnat a opravdu to bylo něco neskutečného. Já jsem seděl ještě kousek nad tím kotlem, který byl za bránou a musím říct klobouček před hradeckýma fanouškama. Tak jsou úžasný, řekl bych, že jich chodí hodně teďkom. Vím, že některý stadiony nebo mužstva s tím mají trošku problém, aby fanoušci chodili, takže z tohohle pohledu si myslím, že jsou úžasný. Samozřejmě nahrává i tomu to, že když se daří, tak ty lidi chodí samozřejmě. Jo. Když člověk je dole, tak moc těch fanoušků nepřitáhne a postupem času je dokáže i ztrácet v té sezóně. Takže jedno s druhým je propojený a jsme za to hrozně rádi. Očekáváte teda i plnou tribunu ve Špindlu? Já doufám, že bude, tak já jsem nějak jako neřešil, jaká je obsazenost nebo kolik toho je prodaného a jenom doufám, že to bude. Hlavně, aby se ta akce konala, souhlasím. No, jako momentálně člověk, když to vidí, tak už zase vidí různý scénáře, no, je to špatný. Každopádně vám jako Hradci se začátek sezony povedl, novej trenér, všechno si sedlo, tak nějaký důvod, Parta výborná, systém jednoduchý,
Nebo proč se tak daří najednou? Nebo najednou, vám se dařilo vždycky. Ale to jsou takový, přijdete mi velmi dominantní. Tak jedno s druhým asi to je propojený samozřejmě. Člověk chytnul začátek, takže nebyl žádný tlak. Prohrál se první utkání v Liberci, ale hráli jsme ho dobře. Bylo fakt super utkání, takže tam nikdo nepanikařil a pak se povedlo hnedka, nevím, dvě, tři výhry urvat v řadě a člověk tomu se samozřejmě uklidní, když nemá, já nevím, tři prohry někde v řadě a jede ještě někam ven a teď se přemýšlí, jestli hrát tuhle nebo tuhle taktiku a takovýhle věci, takže samozřejmě pomohlo, že se od začátku dokázalo vyhrávat. Nějak ty liney si sedly prostě a všichni v tom týmu tak nějak máme nějakou roli, každý to nějak bere, vnímá. Myslím si, že nikdo tam nekroutí hlavou, že já nevím, že tam jde tahle lajna nebo tahle prostě, takže z tohohle pohledu si myslím, že to je dobře momentálně nastartovaný. Zmiňoval jsem Hradec, ale tady je známý, že Pardubice, Hradec, rivalita, ty si začínal nebo do extraligy si vlítnul v pardubickém drezu. Tak jak takhle s odstupem času po těch pár sezónách v tom Hradci to vidíš z té druhé strany, z té hradecké? Je ta rivalita stále, omejvá ti někdo třeba furt, že jsi přestoupil? To nebo už to vypršelo, už to nikdo neřeší? No, je to slabší. Ne, už to prostě je to jako asi ze všem prostě, no, ten čas prostě. Lidi zapomínají. Ne zapomínaj, ale prostě tím časem, jak to letí, tak prostě člověk momentálně, řeknu to s touhle dobou, tak přeženu to do nějakých věcí běžného života, tak člověk pomalu neví, co bylo za měsíc. Takže prostě tady s tím samozřejmě začátek to bylo logicky i jakoby vyostřený, ale když to řeknu, jak už při druhém derby, když se nehrálo v Pardubicích, tak už prostě ty lidi chodí na hokej, nechodí rvát pomalu na jednoho hráče. Prostě to bude hokej, fandí svýmu týmu a je jasný, že když bylo první derby, jak jsem to dostal, při druhém ještě něco bylo, ale rok na to už prostě jakoby, já to řeknu, tak tady já nevím, v tom týmu momentálně, co je v Pardubicích, tak když já jsem odcházel, tak nebo tohle, jak znám tři lidi teď, prostě to mění se to v každých těch týmech prostě a už to je fuč, jakoby, no, tady prostě tady tyhle ty, jakoby hráči, s kterýma já jsem tady hrál, tak v podstatě momentálně tam količ kouse na klin. Jinak, a teda na střídečce jich je hodně. Jo, jo. Co se mnou hráli. No, tak ty tam jsou, ne, s Ríšou jsem nehrál, to byl jenom protihráč, ale jinak komplet, co tam je, tak to byli spoluhráči, takže bohužel už to letí, no, ten čas veškerý. Říkáš, že lidi zapomínají, ale tak když se to stalo, tak ty se motáš v Pardubicích pravidelně každý den, tak třeba na nějaký ulici došlo k nějaký... Ne, to vůbec. Klasicky, když jsem to potkal, tak s tím člověkem, který se mnou bavil, tak v podstatě nic mě nevyčítal, takže to jsou momentálně bych řekl síla mediálních sítí samozřejmě a pak samozřejmě to, když byl ten zápas v Pardubicích, tak samozřejmě ten kotel, ty fans, který tam jsou, tak samozřejmě ty něco nachystají, ale jako vyloženě, když jsem šel po ulici a někdo, koho jsem potkal, nebo já nevím, mě poznal a no, začal jsem se o tom bavit, tak nikdo jako vulgárně mě neurážil nebo něco, jako prostě každý k tomu má nějaký důvody, já měl svoje a když to člověk, jako řeknu blbě, dal jsem k tomu jedno vyjádření v novinách a v podstatě opět sociální sítě, tady ty diskuze pod tím, tak jakoby každý má na to svůj názor, já mu ho neberu, já to viděl nějak a pak jsem zjistil, že už jsem se řekl, že už se k tomu nebudu vyjadřovat, protože jakoby člověk to nechce slyšet, nezajímá o toho fandě Pardubicím a řeší jenom v podstatě to nejlepší pro svůj klub, takže tím pádem ho nezajímá, ať ten argument je sebesilnější, sebelepší, sebeblbější, to je úplně jedno, tak mu to je jedno. Byl Hradec jediná varianta? Že je to kousek, tak jo, řekl jo. Jsi, že Hradec? No, já měl dvě Pardubice Hradec, jako já jsem kvůli tomu se vracel z ciziny, jako když to řeknu době, kdybych šel na Spartu do Liberce, tak bych se nemusel vracet, jako jsem se vracel kvůli rodině a
a představa, že jako rodina bude v Pardubicích a já budu hrát někde na Spartě a přijedu dvakrát týdně, já nevím, domů, že ve středu po tréninku, že v úterý budeme hrát někde venku a přijedu do Prahy, tam se přespím někde na hotelu, od tréninku sednu do auta a jel bych jako domů po obědě a ve čtvrtek ráno sednu do auta a jel zase do Prahy, tak kvůli tomu jsem se nevracil, takže jenom tyhle dvě. Ten titul by si pravděpodobně stejně na Spartě nevyhrál. Fanoušci Sparty. No já jo, on ne, takže to je jakoby jako a to je náš boj takový. No. A máš pravdu, samozřejmě, směj se, rudneš, ale máš pravdu. Každopádně zmiňoval si cizinu, solidní angažmá v KHL. Na PlayStationu FNH. Teď jsem ti přihodil. Na který vzpomínáš nejradši a na který třeba trošičku míň? Já vzpomínám na všechny dobře, na všechny tři. Samozřejmě nejlepší, nebo tohle to byl ten Jokerit, ty Helsinky, samozřejmě tam to bylo super, jak město, tak v podstatě to trénování, trenéři, veškerý to zázemí bylo úplně super, takže tohle bylo super. Bo nejlepší a i nejvíc mě mrzí, protože jsme měli super mužstvo a mohli jsme i dojít docela daleko, akorát prostě jsme vypadli v druhém kole, no, ale jaký důvody, nedůvody, myslím si, měli jsme, zranil se nám ten první centr a trošku nás to oslabilo a pak jsme hráli s CSKA Moskva druhý kolo a to bylo takový usměvný, no, tam to byla taková ta, si myslím, taková ta doba, jak ten lev se tam potom utal. Možná předtím, potom, teď nechci kecat. To bylo předtím, podle mě Jokeričil Paul. A souhlasím, že ty Rusové, oni jsou moc docela národní a myslím si, že by těžko by kousali, aby Gagarin Cup měl jako jiný mužstvo než jakoby z Ruska. No. Já jsem se o tom přesvědčil s tím Jokeritem, předtím jsem vždycky, nebo i potom jsem hrál za to ruský mužstvo, ale tam, jak nás zaříznul rozhodčí v prvním zápase, jak to bylo až usměvný, ale v podstatě nás to stálo celou sérii, ale to mě mrzí asi nejvíc, protože tam jako jsme měli šanci na to se někam prokousat, protože ta KHL je trošku specifická, že tam jsou ty díry mezi těmi mužstvama velký a to třetí, to jsem byl v tom Jekaterinburgu, i když jsme v prvním kole hráli s Magnitogorskem a dokonce jednou i na střílejce jsem si jako řekl, že se můžeme porazit. Tak prostě porazit tady tyhle si našlápí mužstvo jako čtyřikrát v tom playoff je hrozně složitý. Jakoby v těch prvních kolech pro ten, tam jsou v podstatě každý rok tak 4-5 fleků je zabukovaných a ten zbytek se pere o ty tři v těch východní západní divizi o ten TN a v podstatě ty první kola se moc nestávají překvapení, že by, já nevím, Čechov tam nebo vítěz porazil Petrohrad nebo Sparta, CSKA Moskva, Spartak, to je takový rozehrání na první kolo většinou. Zmínil jsi Helsinky, tak co cestování, protože to vy jste by museli být furt na cestách? No tak ono tehda, to byla hrozná klika. Se stalo to, že vymysleli, že se budou hrát jakoby divize a konference jakoby trošku. Ale mysleli, že bude jakoby víc těch derby, takže ono se to rozdělilo, protože předtím ty dva roky, co jsem byl v Nižněkamsku, tak se hrálo v podstatě doma venku s každým, plus jeden, dvou zápas s nějakým nejbližším jakože rivalem, tak my jsme tam měli ten Tatarstán, to bylo tak Kazaň, jako hlavní město toho Tatarstánu, jak jsme měli ještě dvou zápas s Kazaní. Jo, já nevím, CSKA se Spartakem, Vladivostok, Chabarov samozřejmě a takhle, jakoby, takže tam byly jako jídle udělaný ty dvou zápasy. A ten rok se vymyslel, že se udělá jakoby těch divize, co jsou rozdělený. A třeba s tím Jokeritem my jsme hráli s Chabarovskem a s Vladivostokem v Helsinkách a jak na příští rok vlastně bylo naplánovaný, že zase Jokery pojede do těho Vladivostoku a do Chabarovsku a my hráli asi pětkrát s Petrohradem, pětkrát s Rigou, Slovan, Minsk, vlastně takový tady tohle sto. Takže to bylo super, jo, Moskva, tady tohle, takže fakt my jsme v Sibiru jsme ani nebyli, v podstatě nejdál asi Fufie někde, takže z tohohle pohledu to bylo super. No pak jsem podepsal Jekaterinburg a říkám, tyjo, divize, tyjo, tak to asi moc nebudu, ani Helsinky neuvidím, ani tohle v podstatě, možná když budu hrát u nás, tak to neuvidím. A oni to zase zrušili, takže se hrálo zase doma venku a nějaký dvojderby, takže jsem byl nadšený, že se jako aspoň proletí ten člověk, že nebude hrát šestkrát, já nevím, s Magnitkou a pětkrát s Čeliabinskem, takže z tohohle pohledu
toho vyšlo pro mě dobře. Emoce a prožitek ze hry ti přihrává sázková kancelář Fortuna. Sponzor pořadu. Jak tam vnímal Finsko, respektive Helsinki a fans Helsinek, že Jokerit přestupuje do KHL? Já si myslím, že ty fans to brali asi v pohodě, ale myslím si, že celkově ta finská liga samozřejmě byla asi naštvaná. Si myslím, že ty spíš ty rivalové okolo, no, že to já nevím, IFK Helsinki, když jsou a tohle z toho takový přeženuté, jak kdyby Sparta zmizela odtaď, no, tak jakoby fans Sparty to asi vezmou, ale ty fanoušci okolo v té extralize budou naštvaný, že vypadne Sparta, takže spíš si myslím, že ty druhý týmy samozřejmě si myslím, že to mrzelo, protože je to tak, bych to asi přirovnal k té Spartě, nebo já nevím, jako k Brnu možná teďkom, jako kde je velká základna fanouškovská, tak si myslím, že to oslabilo celkově asi trošku tu finskou ligu jako z tohohle pohledu, ale pro fanoušky si myslím, že jako ty byli v pohodě, chodili. Vyloženě narvaný stadion nebyl, tam to je docela velký taky, ale taková okolo, si myslím, že průměrně mohlo být tak 8 tisíc na tu sezónu chodilo na ty zápasy. Mm-hmm. Protože když se podíváme na franchise Lva, tak to v podstatě byl uměle vytvořený tým, přihlášený do KHL, který působil v Popradě, potom se to přemístilo do Prahy a říkalo se, že si to v životě nemůže získat fanouškovskou základnu, takovýhle uměle vytvořený projekt, financovaný kapitálem z Ruska, ale dostali se do finále, přišlo mi, že ty lidi to celkem vzali, pak byla za mě škoda, že ten projekt neuspěl, ale nedokážu si představit, jak by na to reagovali Spartani, kdyby se jim řeklo, končíte v extralize, jdete hrát KHL. To nemám tušení, ale tak jako ten fanoušek jako tí Sparty by se zbalil a šel by jako na ten hokej, to si nemyslím, jako ten by byli spokojený, jako víš co, si tam přijede CSKA Moskva, Petrohradu, tak to je bomba, jako. Jak říkáš, ty, samozřejmě našlo si to fanoušky, ze začátku to nemělo moc fanoušku, samozřejmě úspěch dělá tohle, takže oni jako, když pak hráli v finále a hráli v Foutučku, tak samozřejmě ty lidi jako extra liga už skončila, tak to bylo narváno a jsem se tam šel já podívat na jeden zápas. Jo. Tam byly taky zářezy. No, ale i já jsem byl na hokej se podívat. Vyrazíš no. Občas se pojadu? Ne. Vůbec, tohle je ten moment, kdy jsi byl? No, to byl asi jeden z mála. Většinou ten hokej hraju. No, tak ale on tam byl ten, on tam byl za Magnitogorz, hrál ten Finn jeden, tak jsem s ním byl v Nižně Kamsku a od něj jsem měl lístek. No. To se pamatuju jak dneska, jak jsem tam seděl, ale vedl 2-1. To jsi hrál ještě extraligu? Ne, už jsem byl v Rusku. Jo. A teď vyrovnal asi 40 vteřin dokonce ten Magnitogorsk. Já tam sedím a tak jsem měl lístky z hráče z Magnitogorsku, jak takových těch 30-40 lidí tam jako vyskočilo okolo. A já sedím a říkám, tyjo, prodloužení, tyjo, počkej, bez nájezdu. Šmar, jak to ještě budu dlouho, tyjo, to je jako, bude blbý se zvednout. Se to, no. Oni dali ještě asi 15 vteřin dokonce ten lev na 3-2 a tam všichni smutní a jo. Viděl jsem to. Stačilo, přesně. Koukáš se třeba i na ty Bully Hokej den poté, kde se analyzují utkání extraligy? Ne, to nesleduju. Jako mrknu na hokej někdy, když to jako vím, že se hraje, vím, že jsem se chtěl mrknout na ty naše, jak hráli se Švédama, ale nějak jsem to úplně, mě to ulítlo, ale jakoby když je v televizi, okay, jak si to pustím. Jako vyloženě, že bych jako čekal na 6, až bude nějaký zápas, jako třeba přeženu to, když různě se to hrává i v sobotu, třeba jsou zápasy a my hrajeme pátek, neděle, tak jako na to nečekám, ale když to tam někde prolítne, nebo se to pustí a běží to, jak se mrknu, ale jako, že bych čekal a na tyhle cty, jako teď ne, dřív možná jsem na to koukal, no, ale a teď už ne. Máš takovou tu nemoc povolání, že když vidíš hokej v televizi, tak si říkáš, ježišmarja, co to udělal, já bych to udělal úplně jinak. Když si řekneš, ježišmarja, tak ne, to nemám úplně, jako, vím, že trenéři ty na to koukají ještě úplně jinýma očima, ty už řeší, samozřejmě, ty už nejsou schopni si podle mě zajít trenéři užit ani jakoby, když koukají na hokej, podle mě nějakou jako radost fandění. Jo. Já si myslím, že už mají úplnou tu nemoc z povolání, že koukají, kdo jak hraje a tenhle měl tamhle. Takže z tohohle pohledu spíš tak koukám. Samozřejmě, když člověk kouká v
kabině, když přijdeme na televizi, pustíme ty záznamy NHL, tak vidí tam toho McDavida nebo něco, no tak, nebo já nevím, golman tam dostane nějaký gól, tak samozřejmě takový ty průpovídky, jako jak to může chytat, jo, jak tohle je, nebo jak to může pustit, to snad není možný, jo, nebo lidi ho tam nechal projet, jo, no má jak v šestý třídě, jo, takže bys mohl hrát taky a tyhle si řeči, nebo je to tak, jako je to, to tak možný vůbec, ale jako nemám vyloženě, jako že bych jako řešil, že ten je takový, ten je makový. To spíš, když člověk kouká v hospodě a slyší ty řeči okolo, tak to se pak usmívá člověk. To tě musí bavit, veď? To má člověk občas tendenci jako říct, že se někdo zvázněl úplně. To je fakt jako aspoň někdy v životě hrá ten člověk, když ho slyší tam půl hodiny nadávat všem. A je ti jasný, že dostáváš taky naloženo, když hraješ ty a oni koukají na hranec. Možný, ale tak já jsem skvělý, jako já mám minimum chyb, takže to... ten si nezanadává za ten zápas. Ty, jo. Nechybuješ a drží systém, takže... No, jasně. Nic, z každý střelí gol. No, já proto s nima šetřím. S těma střelama jsem řekl. Jasně. Zmiňoval jsi to Rusko, tak co byl ten důvod, že jsi vůbec odešel? Byla to rodina, že jsi se chtěl vrátit domů, nebo už ti třeba ta KHL nebavila? Ne, to by mě asi bavilo, ale už to bylo kvůli rodině. Malá šla do školy, první rok vlastně manželka ji učila tam a od druhé třídy jsme se už domluvili, že už to, že už půjdu zpátky. Tak ono to je takový, jako já jsem odcházel ve 30, což samozřejmě není úplně ideální, takže jako do těch 35 jsem se tam motal, jakoby to, což jsem rád, já jsem měl sen jakoby to zkusit prostě aspoň jeden rok tam udělat, takže jsem to natáhnul na díl, takže za což jsem rád samozřejmě. Ty jsi do toho KHL proběhl hlavně výkonem v reprezentaci a samozřejmě i na klubové scéně, ale tak ty mistrovství a ty kariály vždycky pomůžou, seš tam vidět. Samozřejmě pomůžou, no. Tak jsou tam jakoby, ty KHL jsou dvě úrovně samozřejmě. Jak jsem říkal, tam ty rozdíly v těch financích a budžetech jsou obrovský. Proto jakoby, říkám to těžko, tam já nevím, vyhraje ligu Čerepovec, když to řeknu takhle. Když to tady takový rozdíly nejsou ve finále, to může fakt vyhrát přeženu to 8 klidně těch teď, já nevím, kolik těch týmů hraje playoff pomalu teďkom, jo. A i z toho, i Brno se dostalo už si z předkola do finále, jo, tady vlastně, když si to pamatuju. Takže jako tady se to dá, takže tam je rozdíl v tom, že těchhle z těch 10 top týmů si může koupit ve finále jakýhokoliv, nebo se splašit jakýhokoliv hráče v Evropě, který nebude hrát na, jo. Samozřejmě, já nevím, Švýcarsko, Švédsko, tam ty kluci berou určitě, vím, že kvalitní peníze, takže těch tam tolik není. Třeba Švýcarů tam v podstatě je minimum v tom Rusku. Švédi tam nějaký chodějí. Takže když to řeknu, když tady těch 10 týmů si může koupit jakýkoliv hokejistu, tak ten zbytek, který tam chce, tak mu zbývá ten zbytek jako, a tam je docela nával jako, ve finále. Jo? Takže ono těch týmů, kde ten člověk, když už si tě nevzali do těch top, může jít, není moc a tam je jakoby docela nával, takže ono pak ve finále, jo, člověk to nějak může obejít nějakých pár klubů, ale pak se to vlastně zastrupuje. Jo, když já nevím, půjde do jednoho, nebo nebude se mu dařit, nebo uhraje normální sezonu, tak dokáže to takhle pár přeskákat, 4 třeba, ale pak se ten kruh vlastně uzavře, když nebude chtít, já nevím, jít do Vladivostoku, Chabarovsku, tyhle dva vyškrtne, no tak já nevím, tak tam je pak 6 týmů, do kterých může jít, jo, když ve finále, takže ono, ten okruh tam není moc velký, no, takže z tohohle pohledu, já byl v tomhle tom, takže ono pak taky jakoby domů. V Jekaterinburgu mě skončila smlouva, tam už zase začali budovat jiný nový tým, už mě řekli, že nemají zájem o mě, takže volal jsem s agentem, jestli chci pokračovat tam, nebo jestli se vrátím domů, aby on to začal řešit, protože samozřejmě už jsem měl 2 a už by se to řešilo zase jenom tady v tomhle levelu středním, jakoby. To, že třeba do Chabarovsku, Vladivostoku jsem nechtěl, jo, takže už bych to držel jenom v tom středovém kruhu, jakoby. A tak už jsem pak jakoby s rodinou, jsme se o tom domluvili a bylo to 5 hezkých let, jako bavilo mě to. To lítání mě nevadilo, to cestování, ta sezona tam letí tak 2x rychleji než v extralize, jak tam člověk hraje 3 zápasy doma, 3 venku.
obden, tak tam, jak začne sezóna, to je fofra. No. Tam je nejhorší akorát to, ta příprava předtím, když se tam má hlásit už toho 1. července. No. To je na tom blbý, akor, když to přežinu ještě třeba člověk, jsem byl na tom mistrovství, tak to jsem normálně tady řešil každý den, co se bude dělat nebo něco, protože jsem měl třeba 5 týdnů. Když jsme chtěli jet k moři, tak to se řešilo, že pojedeme od čtvrtka do čtvrtka, že to zabere jenom jeden víkend. Ale nemohlo to jít od soboty do soboty, to už by zasahovalo do 2 a to ne, to se muselo jako takhle, protože to bylo tam, se muselo jet tam, člověk jako a z 5 víkendů jeden, takže zbyly 4 a v jednom byl nějaký golf a už člověk je nervózní. My jsme slyšeli spoustu historek z ruský KHL, tak máš třeba ty nějakou story, na kterou nerad vzpomínáš, že jsi řekl, jako, že tohle je moc, ať už je to s nějakýma tréninkovými metodama nebo tyhle věci? Nemám, já si myslím, že jsem celkem přizpůsobivý, v kolektivu jsem neměl snad nikdy nějaký jako problém zapadnout, takže jakože jsme na tréninkách stáhali pneumatiky a nevím, bruslili vestama a takovýhle věci, tak člověk to musí zvládnout, jakoby ty Rusové teda ty jsou abnormální v tomhle tom, ty jsou úžasný, jako, protože ty v podstatě, jak skončila sezóna, tak oni moc netrénujou, co jsem zjistil, nebo ty, kde jsem byl já. A oni v podstatě přijedou z vole, pomalu z 2 dovolených, ještě ze 3 na ten 1. červenec. Z kozičky. No, do Ruska ne. No, z ruský samozřejmě. A to a ve finále tam všechno jako zvládnu. Jako to byly třeba v tom Měkáči, to byly dávky a já jsem tam jeden rok si ten první rok odpálil záda, tak druhý rok byl stejný trenér, tak říká, hele, kdyby tě bolali, řekni, jo, to už tě znám, jako v pohodě si dáš. A byl tam nějaký Rus, který byl na operaci nějakou achilovku, a ten nechodil na led. Byl novej tam a šlapal na kole jenom. A my jsme tam byli 14 dní, tak já ten druhý týden už mě zašli bolet záda, tak jsem to radši jakoby stopnul, abych v klidu věděl jsem, že jako pak budu v pohodě. A v pátek na kole seděl ten Rus s tou achilovkou, já jsem byl na tom kole už od toho pondělka a plus ty 4 nový importy, který jsme tam měli. Všichni na kole. Jo. Ten jeden teda tam byl rok předtím se mnou a ten byl na mistrovství a ten neměl jakoby vyloženě, že by ho něco bolelo, ale on byl na nějakým nárostku v kotníku vyřezávanýho a jak klasicky byl na mistrovství, jak se mu to, než se dostal, tak se mu to úplně nezatáhlo a mu to nějak malinko tam prasklo, tak mu doktor řekl, ať nechodí do brusle. No, ale další 3 tam byly s třístem, s přitahovačem a nevím s čím, no, takže jako, a žádný růst. A přitom ty kluci trénovali, a oni ne. Ale oni prošli asi tím sítem té mládeže prostě a oni už jsou nezničitelní. Tak to je, no. Na CSKA, v CSKA Moskva tam přijedou rodiče, odezdají dítě, tam se zavřou dveře a na trénink nikdo nekouká. Ty rodiče tam čekají, no, mají v takovém vestibulu před stadionem a neexistuje, že by koukali, co se děje v hale. Nikdo neví, co se tam děje. Ne. Co se tam provádí. Dokážeš si to představit tady v Česku? Já si dovedu představit ty rodiče nalepený na těch okýnkách. A tam nevidíš, tam se nedostaneš, tam je jako já nevím, vrátnice auto, tam je jeden automat na kafe, na to tranky, já nevím, 10-15 takových nějakých uzdí, jako doktora, sedačka a nazdar. Jsou taky dveře lítací, vejdou, zavřou se a jdem. Vydržej ty přípravy. No. Jako těch příběhů z těch příprav je hromada. Nechtěl bych jí zvládnout. Nebo chtěl bych jí zvládnout, ale nechtěl bych jí asi zažít. No, já jsem říkal, jak jsem byl v tom Akeritu, jak zase tam mě to překvapilo. Tam to bylo takové, jako ne, že pohoda, ale prostě mělo to takové oproti tomu Rusku úplně jiný atmosféru. Tak jsem po těch 2 letech říkal, tohle příprava letní, tam mě prodloužila kariéru o 5 let, ale pak mě to zase ty 2 roky Věkáči zkrátili o 6, takže jsem říkal, že jsem na tom stejně. Což na svej. Se to vynulovalo. Takže se to smázlo. Jako. A je třeba něco, co jsi vzal z té ruské přípravy i teďka? Jako, no, připravuješ se sám nebo s kolektivem? Ne, chodím v Hradci, to jsem se připravil těch 5 let, nebo s klukama, ještě s Količem třeba, nebo se Stardou, ale po té době, co jsem podepsal v Hradci, tak jsem měl sice individuální, ale jezdil jsem tam, protože teď to bylo úplně jiný, vlastně loni nebo předloni, tak to byly covidový zavřený všechno tady, takže ve finále to byla taková jediná možnost
A už jsem si na to zvyknul. Předtím tady v Pardubicích jsem byl vždycky jakoby tu letní přípravu s klukama a teď už jsem si zvyknul v tom Hradci tam jezdit. A říkám, že bych to nezvládl sám, ale je to asi, ten člověk má toho trenéra tam kondičního tvrdí nebo tohle a má nad sebou tu ruku a neodflinkne to, i když si nemyslím, že bych to odflinkával předtím. Někdy to je třeba až klasicky zbytečně dlouhý, ale tak to je vždycky, hráči musí vždycky remcat, že to je dlouhý a těžký. To je pravda. Kdyby to nebyl správný trénink. No, přesně. A pak jsou trenéři, kteří říkají, čím víc nadáváte, tím to je lepší. Tím to je a delší. Asi určitě bychom měli probrat mistrovství světa, na kterých jsi hrál. A i asi to, že vlastně tím můžeme říkat mistře světa, že jo? Říkají ti tak někdy? Ne, málo kdy. Představuješ se jako mistr světa? Ne, to mě nepodlo nikdy. Nikdy jsi neřekl, dobrý den, mistr světa, Petr Koukal. My tě tak představíme, jestli ti to nevadí. My tě tak odpálíme, jestli mi to nevadilo. No, tak jako nebudu nadávat. Každopádně, než se dostaneme k tomu turnej, kdo a kde je placka schovaná? Většinou ji ty hráči nemají u sebe, mají nějaký děda, táta, tak jak... Ne, já mám u sebe, je doma. Je doma. V krabici někde nebo vystavená? Není vystavená, je v krabici. Ale to je tak hnusná. To jsem svět neviděl. No, svět neviděl. Protože až potom se začaly dělat, že ty státy, kde byla, tak se mohly dělat svou. Aha. Jinak vlastně to předtím se dávalo, to jsem, já bych se k tomu nepřimotal, jo, tak bych to nevěděl, předtím udávalo IAF, takže nejsem si jistý, jestli se nějak měnila, to byste se museli zeptat jiných kluků, Franty Cabrleo nebo Vejby, jak jsou rozdílný, jo. Já mám jednu, nemám s čím porovnávat, jakoby. Ale škoda. Pak, mám jich víc, ale ty už se pak právě dělali, jakoby, už ten stát, jakoby. Jo, ten si už vytvářel stát, jo. Takže pak už je každá jiná. Ale ta fakt vypadá jak z parkových závodů někde ze školky. Takže zůstaly jenom ty vzpomínky. Ale tak jako furt jako má nějakou jako velikost, ale jako by fakt to je takové jako oproti, když jsem z Bratislavy, když tam se nehrál, jsem mu dostal, nebo z Finska, tak jak si už to, nebo když jsem viděl tu v Praze, jako, tak to byl fakt nádherný, jako medaile. Tohle se je takový fakt jako jak nějaký metal, tyjo, kdybys to přidělal. Jako. No a k tomu turnaji, jak vzpomínáš, na semifinále, finále, co byl větší emoce a samozřejmě asi no, spíš mě... začněme už ve skupině možná. Ty bys to šel ve skupině, já jsem ale takhle, já jsem vlastně byl v nároďáku na dvě etapy. My jsme s Količem, s Průchyčem nás tam vzali tady někdy v roce 2-2. Nebo 2-3. Ale jak jsme tam, se nám něco povedlo, jak nás tam brali, byli jsme vlastně tady v Pardubicích, byl první. Pak jsme jeli do Finska a do Ruska a byli jsme v té přípravě před tím mistrovstvím v Praze. Akorát v playoff se tady v prvním zápase Količovi urvali rameno vlastně a kdyby se to tak možná nestalo, tak jsme tam dokázali možná udělat za to, jak se nám dařilo jakoby v těch v turnajích jako čtvrtou lineu, ale to je kdyby za první a za druhý tam přijeli kompletně všichni do té Prahy tehdy, takže nakonec vlastně Pruchyč to udělal. A od té doby jsem tam byl asi jednou na nějakých 3 dny, tady někde před mistrovstvím. Až pak vlastně to 2010, to všichni odřekli a my jsme vyhráli titul, tak já nevím, 2 dny na to mi pan Kusy řekl, že jsem v nominaci jako na nároďák, že jedu, já nevím, na ty švédské hry, jako jo, takže jsem jako kal OK. Pak samozřejmě, jak tam člověk přijede, jak ty kluci o tom se baví, jako ten odřek, tak pak už jako, já tam byl díky tomu finále, když nejdeš ani do play-off, tak jsi tam 2,5 měsíce, než to začne. To jsem pak zažíval taky. A když jsem byl tady v Pardubkách, tak po tom finále tam přijedeš trošku díl. No a tak jsem to pak postupně nějaký začal sledovat. Jako, a cítil jsi s potlakem, nebo řešil jsi to, nebo jsi tam šel s čistou hlavou? Já a řekl, jsem tam jel s tím, že jako jedu na ty švédské hry a jedu domů. Já jsem jako předtím nějak ten nároďák ani neřešil, tak hraješ play-off, víš, že... se hrajou nějaký přípravný zápasy, ale když tam nebyl předtím 5 let, tak to jako neřešíš, nenapadá tě, že bys se tam nějak měl dostat, nebo jo, kdybys tam byl rok předtím, najednou v turnajích nebo něco, tak to možná sleduješ, ale já tam nebyl fakt 5 let, jako jo, pořádně. Takže z toho pohledu,
No pak jsem to začal sledovat, říkám, to, jo, to vypadalo, že pojedem, že pojedou vlastně všichni, kteří tam byli ve finále, protože už nikoho nemohli vyhodit. Nikde nebyli další hráči. No tak jako oni povolali, ale pak už se NHL bylo jasný, že nikdo nepřijede vlastně. Vím, že pak ještě Kašpi přijel z Finska, že tam hrál taky finále, myslím, že. Tak to byl jeden z takových posledních příjezdů, který přijel. No a pak jsem byl ve čtvrtý léně, no, tak jsem volal domů a říkal, jsem byl nadšený, že jsem jako na soupisce, že jsem měl to, že budu hrát 3 zápasy. Já jsem vůbec neřešil, jestli budu mít medaily nebo nebudu. Já jsem úplně byl pav, že budu hrát na mistrovství světa. Emoce a prožitek ze hry ti přihrává sázková kancelář Fortuna, sponzor pořadu. Že tam budu stát a budu prostě to, hrát 3 zápasy, ty jsem měl jistý, protože pak se mohli dopsat nějaký další lidi. A říkám, že 3 budu hrát, jako já jsem byl úplně nadšený, jako já jsem fakt jako nad medailí ani nepřemýšlel v tu chvíli. No po té základní skupině, to respektive dobře, no, jako, no, to tak... před posledním zápasem ve skupině. No, tam jich bylo víc, mě už museli porazit Lotyše i Kanadu. Hmm. Těžký jste si to udělali. No, ale vyšlo to. Jo, tak jako samozřejmě ty vzpomínky jsou úžasné jako na všechno. Tam tak bylo to takový, díky tomuhle z tomu, takový, že si myslím, i v tom Německu, to je, tam se to nasazuje, jakoby ty hotely a tohle se bere podle žebříčku toho IAF, takže my jsme byli někde ze Švýcárama tam za Mannheimem půl hodiny v takovém podstatě dvoupatrovém hotýlku a bylo to ve finále úplně bomba. Tam, oni tam měli nějaký dotykovou obrazovku, jakhle stůl to byl, kde se dal hrát pokr a bylo tam nějaký, jako, jak bývalo dřív, že hledal za tu 10 korun ty rozdíly, takhle ubíhal ti ten čas a vždycky akorát přišel, šel na oběd a tam byly ty 2 salonky, v jednom Švýcaři, v jednom my a vždycky, když kdo šel z obědu, jak se u toho stavil, tam se neházeli kačky, takže se to zmáčknul a tam první Švýcar, tak k tomu 4 lidi, to už to každý, 5 lidí, kdokoliv přijel okolo, tady je. Jsme se dostali před Švýcary, jak jsme napsali Švýcary, jo, a spokojený, šel se o to, tak za 2 dny Švýcaři, první, jak zase u toho každý, takže takový vtipný tam tohle z toho, pak se jelo vlastně do toho Kolína, no. Tam jsme zase nechodili na rozbruslení, se to zrušilo před prvním zápasem, před Finama, takže jsme chodili na kafe, no. Asi tak 4x za den. Mi přišlo, to se hrálo od 8 a ten den se hrozně vlekl, to bylo hrozný. Jaká tam byla parta? Dokázal vlastně ta komplikace v základní skupině jako stmelit ten kolektiv? Nebyly tam jako nějaký náznaky, že ne, tam nebyly, říká, tam jako v podstatě tam, já nevím, rola s Jagger samozřejmě a já nevím, časy tam těch kluků jakoby zkušenějších jako pár bylo, ale nebylo to prostě tak nabitej tým, prostě kdyby přijeli kluci Sená, jo, takže to bylo víc takový, si myslím, jak jsme se znali z té Evropy, ty kluci z toho kempu, v podstatě spoustu jich tam vydrželo z toho začátku, jo. Jiřina Novotná, já nevím, jo, Kašpi tam přijel, tak znali se, takže tam byli v podstatě takový ty kluci, který za těch normálních okolností by třeba na to mistrovství se nedostali, takže to bylo takový propojený možná víc, malinko, než ty třeba roky potom nebo něco, ale jako na těch národňákách vždycky ta parta je super, ono to je trošku, samozřejmě, ne trošku, to je totálně rozdílný oproti klubové scéně, jo. Tady tyhle ty kariály, to je úplně jiný, člověk tam je fakt týden a musí to nějak rychle se aklimatizovat, trenéři udělají line-up, domluví přesilovka jeden den, druhý den oslabení a valí se, jo. Před tím kempem už samozřejmě, když je před tím mistrovstvím, tak člověk tam může být i měsíc a půl a tak ty kluky už pozná víc a samozřejmě více s kamarádi, ale pak během toho mistrovství samozřejmě to ještě víc, dalších 3 týdny, takže potom vlastně já byl 10, 11, 12, 13 na mistrovství, 4x v řadě a třeba ty 12, 13 jsme byli ve Švédsku. A měli jsme i stejný hotel, tak to jsme se tam pohybovali ten druhý rok, jak Švédi, pomalu mě přišlo tam na kafe pomalu a tamhle bylo kafe a jdeme na kafe, jo, a tam člověk věděl, že půjde a pomalu mohl vyrazit sám a potkal tam někoho z kluků, jako kdo tam sedí, jo, jak když se nehraje, tak do polku, když byl trénink, tak odpoledne člověk tam vymýšlí, co dělat, kafe, tamhle karty, tamhle PlayStation a tak nějak se to pořád točilo.
Mě nedávno Facebook nabídnul video, ať se podívám na závěr finálového utkání s Ruskem. Vzpomínáš si ještě na ty pocity, jaký to bylo třeba těch 5 minut před koncem? Že opravdu je to jako na dosah? Poslední 5 minut už nehrál, jsem se tam srazil s Rusem a už mi bolela hlava. Ale divný, že jsme vyhráli a přestala mě bolet. Euforie. Jsem srazili, ale to, tak jakoby, když už ten člověk jakoby přeženu ten zápas hraje, tak ho chce vyhrát, měli jsme to 2-0, no. Tam spíš jak dali góla na těch 2-1, měli tam ještě, já nevím, 35 vteřin, tak to jsem se už jenom modlil, no. To už jako člověku nezběre nic. Koukal ses nebo zavřený oči? Ne, to překlení. Já sleduju, jako, Jarda se nekoukal. To viděli všichni. Takže z tohohle pohledu, jo, samozřejmě nejkrásnější vzpomínka, pak ten Staromá byl super. No na to, na to... Ten byl výborný. To je fakt, to je asi ta nejlepší vzpomínka. No. Nebo taková, jako člověk to asi už, ne, nebo takhle, už to nezažiju a z tohohle pohledu to bylo super. No. Lepší emoce, Staromák, anebo jakmile na těch stopkách bylo 0-0-0-0 a věděl si, že jsi mistr světa? To je tlet, jako, to je úplně, to je. To pak, to je druhý den a člověk si tak... užívá tu jízdu a baví se s těma fanouškama a tohle, ale na tom ledě to je úplně nepopsatelný. I když jako klasická ta věta, že tu člověku ani nedochází, jako, ani ne, jako, no, fakt takový, to jsou ty věci. Jak třeba jsem si říkal tady v Pardubicích, jak jsme vyhráli titul 2-5 první, tak já nevím. No, to mi bylo 23, jak člověk si říká, jo, super, jo, tady ještě Výluka, kluci byli. 2-10 jsme to vyhráli, pak 2-12 ti přijde, jak když to je na běžícím pásu, a když to, si to povede dvakrát okolo sebe, jo. Od té doby prd, takže ono pro člověk si, by si řekl, to bych si vysloužil, jako víš, jako byl bych takový, jako v tu chvíli ti to přijde, že za chvilku to je znova, víš, jako proč ne, jako no. Ale promiň Tomku, ta emoce teda po vítězství v té soutěži dlouhodobý a na mistrovství světa jako nároďák, dá se to třeba jako trošičku porovnat? Ty jo, to bych, když to vezmu takhle zpětně, tak si, já bych řekl, že vítězství, ať to je kdokoliv, takže ta emoce bych řekl, že je stejná, nebo ten pocit, možná prostě pak samozřejmě to je to, že takhle okolo ty lidi samozřejmě mistr světa nebo vyhrát extraligu, tak to je asi pro ty lidi, jako okolo to je takhle, jako, takže spíš ty lidi to tak jako jo. Hážou, jo, mistr světa, Petr Koukal, ano, ano. Přestajně, jo, tak to je takovýhle, no. Škoda, že ne olympijský vítěz. Jo. To je velká škoda, každopádně pamatuješ si. A pak by mě chyběl jenom Stanley Cup a byl bych v tým pogolu. A takový kousek. Takový kousek, jo, no. Ale ještě extraliga, takže Quattro Gold Club. Pamatuješ si třeba, co jste ty kluci z toho týmu na tom ledě, co jste si říkali, nebo v té šatně nějaký takovýhle ty, Rolas kdo měl, co říkal? Rolas tam měl proslov na tom mistrovství. O tom? No, nějaký. Přišel tam vlastně ten, Vašek, Klouzu, to bylo vtipný. Uh-huh. Ten člověk tak jako, jo, byl tam, na ledě. Co vám třeba řekl? Co, já nevím. To člověk už se jako, já vím, že Jaro vlastně něco říkal, jako je nějaký. To dneška nevím, co říkal ten Jarda, když o tom píšou ty novináři pořád, že tam měl nějaký proslov, jako, jako, že by jako zavřel dveře, stoupnul si, to se nevybavím do dneška. Možná takový ty, jako pojďme, jo, hodíme to za hlavu a tohle, ale... Tak to je takový ten život hokejový kabiny, který třeba těm novinářům bývá zavřený a oni z toho dělají něco. No, jako já ale... fakt do dneška nevím, jak tam furt nejde, že se to zlomilo, že Jarně něco říkal, tak jako zpětně si to vůbec nevybavím, ale teď to řeknu blbě, jestli jsem se třeba slíknul dřív a něco tam řekl, já byl někde za rohem, protože zase jako po těch zápasech, když k novinářům, jo, přijde tam dopingovka, takže jako... Tam to je po tom zápase na tom mistrovství docela šrumec, jako jo, není to, když hraješ Hradci a je tam, já nevím, dva novináři, Boro si tě tam vytáhne na zhodnocení zápasu, jo, tak tam to máš trošku na vzhledu, když přes tu tiskovou zónu, jo, tam když vyhraje zápas a chceš si zařvat, tak to fakt je 15-20 minut, čekáš, než se dostaví všichni, čekáš na všechny. Máš toho háda mezi tím prestím, vždycky jdeš někde k rolbě, víš co, ty, tohle to po každých tréninkách musíš, ty, odcházet přes to, takže to, z tohohle pohledu to fakt měl
20 půl hodiny klidně, než přišel poslední hokejs. Jo, než se dostavil do kabiny, to se znovu slíknul, napil, převlíknul, protáhnul šest na kolo a pak si vrátil zařvat. Jako. Takže nevím do dneška, jako, když se na tím zpětně jako, k tomu vrátím. Ale, my se ale ty novináři řekli a pomohlo to. Jo, nebo napsali o tom, možná pomohlo to. Třeba, jo. Co vůbec jakoby pak v konkrétní oslavě i po tom Staromáku, kde jste byli, co jste dělali, co jste pili? Všechno. Jasný. Furt. Všechno jste pili. Všechno. Máš furt a dlouho. Máš otvírák. No to jsem chtěl říct, to je hláška Romana Červenky. Ano. Který... Na míru Hrcla. Jo, na tom Staromáku, kde on byl živej vstup. Budeme končit. Nemáš otvírák. Nemáš otvírák. Já tam zase letl po tom lešení normálně, když jsem viděl. Jo. No, taky no. Takže pivíčka byly. Jo. Sponzorský Budvar. V lahvích. Na tom slunku. A je to jedno. Ta cesta i autobusem byla super, jak jsme lezli na tu střechu. Jsme si vzali ty bílý drezy, tak ty jsou, jak ty nejde vyprat ty rukávy. To jsem dělal, nebo bylo mé černý. Jak se lezli vždycky, víš, tak gumy. Jo. To bylo úplně černý. Se si to vypralo, ale to fakt to nepustí nikdy, podle mě. Ale ten je nějaký složený tam někde ve skříni. Na to přijde čas po kariéře? Není místo kam spíš, co do obejváku si nedáš. Jako svůj trucovnu? No pracovnu mám, ale tam je jaký obrázek dětí a tohle a to se tam nehodí. Není zatím flek, tak nějaká chaloupka je? Jezdíš třeba chaloupařit? Nebo... Chatu máme. Tam se taky nedovedu představit. Člověče, to bude na garáž asi. Do krabice. Ne, to ne, v krabici ne, ve skříni to je. Jasný. No a jak dlouho trvaly oslavy, když to sečteš? Po kolika dnech jsi se vrátil domů? Já jsem se vrátil druhý den. Odvezl časy. Já jsem tam usnul a odvezl časy. Pak jsme měli tam sraz ve středu ještě, co jsme šli za premiérem. A pak tak jako průběžně. Jako... Kdo vůbec byl v té době premiér? Fischer. Jo, úředník. Honza, ten, co se neschovává, ne? Jan Fischer. No. Ten měl jako ten marketing, já, Honzo, neschovávej se. Ale on byl ten, kajdy. On byl dočasný, tam byl úřednická vláda. No. Tak jsme tam byli. Zeptali Jiřina, kolik tam stojí pro metr čtvereční, tam v těch zahradách. Jsme tam chodili a prošli tu vilu, pak jsme tam chodili na nějaký catering. Kolik tady stojí ten metr čtvereční? tam ta výhlídka, tam ten, Karlův most. Pěkný, veď? Ale jo, taky hezká vzpomínka. No. Jako... Přesně proto chce člověk vyhrát mistrovství světa, aby se dostal do krčmářovy vily. Jo, to je hlavní cíl. Pojďte už je, co dostaneme do krčmářovky. Ne, tam většinou jak je Staromák. Ale pak, jakoby, já si pamatuju dobře, jak jsme udělali to čtvrtfinále a byli jsme u Maséru po zápase a někdo tam říká, ty ještě jeden ze dvou, ty vám máme medaily. Jako. A ten masér tam jako masér říká, pojďte ten první, hoši, ten bude, když ten první, jak máš jistotu, ne? Tak bohužel potom už to bylo jenom to, že jsme nevyhráli ani jeden ve finále z těch dvou. Jak v Praze, na olympiádě, kluci předtím v Minsku. Těžký, ten hokej je. No blbý je, že se nedávali góly, já v Minsku nebyl, já byl v té Praze, tak tam to bylo, já nevím, 2-3-0 s Kanadou, 3-0 s Amerikou. Oni předtím hráli v Minsku 2-0 se Švédama a 3-0 o třetí. A jsme hrabili na té olympiádě a prohráli jsme 3-0 s Rusama. Jeli jsme na ten zápas a říkáme, pojďme zkusit dát gól aspoň ne. No a my prohráli 7-5 nebo kolik. No to je jako, jich dáš 5 a prohráš. No. A dlouho čekáme na zlatou medaili. Máš na to nějaký svůj názor? Jako je třeba něco, v čem nám ten hokejový svět utíká a vidíš třeba zase nějakou silnou generaci, která by to mohla dotáhnout? Utíká medaile. Už ne, zlatá, medaile. Ale už je medaile. Už je medaile. Ale... Jo, jako tam... No, byl jsi ve Finsku, byl jsi i v tom Rusku. Jsou to státy, které jsou hokejově teďka... Přiznejme si to před námi, tak měl jsi tam možnost třeba nahlídnout, jak oni pracují s mládeží, jakým tak systémem vychovávají hokej? Myslím si, že Rusové budou vždycky dobrý, jich je morda prostě, jich je hodně. Ty to prostě, kvantitou ty to přežehli. Prostě přeženu to tady s tímhle jak jsme se bavili, tam bude zdat děti, ty tam prostě jim dají brusli 100 koleček, 10 jich to přežije a z těch budou dělat dál hokejisty. Jako, takže ty jsou asi úplně, ty budou asi jako jinde.
s tou základnou. A jako já, to, já říkám, že samozřejmě za mě, když člověk vidí ty diskuze, kde je problém, jaký je švédský styl, finský styl, americký, kanadský, tohle. Za mě je prostě jednoznačná věc, že těžko to bude lepší, protože jakoby ta doba se změnila a prostě je jakoby těch věcí, které ty děti můžou dělat asi tak 200krát víc, než jsem měl já, 300krát víc, než měl Jagger a já nevím, tady tyhle ty naše zlatá generace. Jo. To řeknu blbě, já jsem ze Žďáru, tak jako kluk jsem mohl hrát fotbal, hokej a když táta někoho hrál basket, tak šel na basket. A možná nějaký oddíl tam byl na házený vedle kousek v nějaký dědině a volejbal. Možná ten je s tím to haslo. Jako jo. A já si pamatuju, že když mě bylo asi 14, tak kluci, já jsem hrával se staršíma v mládeži. Pak jsem hrál asi 3krát za 6. třídu o nějakou ligu o hokejovou tam, jako o nějakou se někde postupovalo. Takže i s 80kama jsem se tam pohyboval o 2 roky starší. Tak oni pak tam zakládali, když mě bylo 14, 16 a ještě starší od mýho bráchy, ten byl o 4 kluci, taky hrával dřív hokej. Florbalový oddíl, jo. A přihlásili se, že budou hrát florbal. Tady je krásný ten příklad, na tom to říkám vždycky. A nejnižší liga byla 4. Jo? 4., 3., 1., 2. Prostě nazdar. A 1 liga byla. 1., 4. liga, 1., 3., 1., 2. Jak prostě přeženu to, jo? Teď i jakoby, teď to řeknu, by už v tom hokeji v druhé lize, teď je východ, západ. Jo, nebo střed, jo. Tam byla 1., 2., hrávalo se to, já nevím, 15 týmů možná mohlo být, nevím přesně teď, hrávalo se to teda jednou za 14 dní tím turnajem systémem, nejezděl na každý zápas, prostě sednul z na vlák, na autobus, dojel do Třeboně, já nevím, a tam hrál v pátek 1 zápas, v sobotu 2, v sobotu 3, v neděli 2 vlastně, jo, a takhle se jako proběh ligu. Teď nevím kolik, ale tak 5 let dozadu bylo těch lig 9 a bylo to rozvětvené od Ačka až po malou Zetko. Jo. Mm-hmm. Takže jako teď, jo, když vem ten poměr, kolik to hraje kluků, tak prostě musí někde chybět. Jo. Když jsem se bavil s Davidem Pospíšilem a ten řekl, že když tady přišel na nábor do Pardubic a tam přišlo 100 kluků a oni jich vzali 22, a těch dalších 78 se to zbalilo v podstatě a šlo se podívat na fotbal, nebo na tenis, nebo já nevím, nebo na házenou a na zdár. No tak jako, teď je vezmeš každý, kdo tam přijde s bruslema. Když se dáš set. Je to tak? Jo, vždycky. Takže prostě za mě se to rozmělnilo a prostě bohužel už to těžko budeš jako honit. Samozřejmě jsou ty různý projekty, já nevím, týden hokej, jo, čet jsem někde teďkom nedávno, že samozřejmě vzrostla ta registrace, že já nevím, o 33% kluků se zaregistrovalo víc, což je samozřejmě jenom dobře, ale je to prostě už jakoby fakt náročný pro ty kluby, už kampaně, ten merch, všechno se musí dělat v podstatě fakt od malá lákáš ty lidi, protože samozřejmě stojí to koruny, ale každý jako sport ve finále stojí koruny, ale přeženu to florbal, ty hraješ na škole a tělocvik máš na každý škole povinný, takže jako ty kecky tam máš, no a koupíš za 800 korun florbalku a můžeš jí hrát florbal, jo. Jo, já nevím, jako ještě to může být ve škole, pak se dostaneš do nějakého tady oddílu, který ti to hraje v Pardubicích, jo, a jsi florbalista, jo. Když to ten hokej, jo, musíš se naučit běhat, umíš, tak když jsi šikovný, takže z tohohle pohledu přeženu to jako ten florbal a těch věcí je mi strašně moc. Jo. Já nevím, na skateu tehdy nikdo nejezdil, teď máš koloběžky a tyhle ty kola, skateparky všude, jo. To nikdo neví. Než dáře jeden kluk měl na skateboardu a na to každý koukal, co tam dělá, co to je, jako. Když jsem byl malý. Jo, tak jako je to tak, jako jo. Plus těch dětí spoustu ještě ani nic nedělá, no, takže jako je to těžký ohledně pro mě, za mě v té základně a pak jde o to, jako jak pracovat s tím, co máš. No. Může a se nejlépe, to jak umíš. A nejlépe, jak umíš. No. Bohužel jako tady v tomhle tom pak se to musí nastavit, to trénování, všechno prostě. A jako, já si myslím, že pořád vždycky budeme jakoby na tom mistrovství světa hrát to čtvrtfinále a
každý to mužstvo, který tam pojede, jak prostě bude chtít hrát o medaily. Já to řeknu blbě, 2-10, my jsme tam měli kliku takovou, jako jsme málem nepostoupili ve finále, seš mistr světa. V té Bratislavě kluci hráli super, bohužel skončili čtvrtý, když byli v tom zápase lepší s těma Rusama, jo. Takže jako super to byl turnaj, takže já si myslím, že prostě o medaile přijde, už abys to vyhrál, potřebuješ fakt štěstí, no. V podstatě ve finále, když to chceš vyhrát, když nebudeš hrát turnaj, jako oni v té Bratislavě, kde měli ve čtvrtfinále Němce, a trošku ti to nepůjde, no, tak musíš porazit fakt jakoby tři týmy, které chcou to zlato, no. Takže jako, jo, vem si, že ty dali Němce, měli Kanadu, prohráli to a o třetí ti zbydou jako Rusové, jo, takže prostě stejně dva zápasy, ať chceš nebo ne, budeš mít nějaký tady tenhle ten nabitej tým a pak už to je o tom, jakou máš momentální formu, jak to lepí a i o štěstí samozřejmě. A je to tak? A teď se šplhají nahoru další manšafty, že? 1-0 prohraj s Finama, teď to čtvrtfinále, kdybys tam dal nějakou bramboru ty, ať se budeme bavit o tom, jestli v tom zápase byl horší nebo lepší, je to 1-0, jo. Na konci tam Kubalda to dostal na volej, prostě ten golman to tam vytáhnul, kdyby zdal gola, vyhraješ prodloužení a nikdo se nebude bavit o tom, jestli oni byli 60 na 40 lepší, protože ty hráli hokej, že se na to nedalo koukat ty Fini s proměnutím, jo. A jedno, jak hrajou ty naši, prostě oni hráli takový beton, tyhle, že prostě to bylo strašidelný, jo. Dali tam jednu bramboru po buli a okupali to 1-0, jo. A samozřejmě pak jsme chytrý, jestli předtím se hrálo blbě, no, že ty nedal se na to koukat a je to hnus, nebo jak to bylo, jo. Dal bys čtvrtfinále, jo, tak a udělal bys medaily, no tak by se řeklo, že to nešlo v základní skupině, že si to v playoff sedlo, jo. Přeženu to, dáš bys čtvrtfinále, prohraješ semíčku o třetí, tak zase dostaneš, že to stálo za prd, že akorát se povedlo čtvrtfinále. Jo, ale jako ve finále to vždycky bude, což je malinko škoda, to si myslím za mě, že pak to malinko jakoby uvadá a proto si myslím, že jsme byli doskrát čtvrtý, že jakoby tím zápasem hlavním je jakoby to čtvrtfinále. Mm-hmm. Jak ty média, jakoby, jo, to slyšíš, tak jakoby i ty trenéři to tak podle mě mají. Taková ta hra na úspěchu, neúspěchu je přejít to čtvrtfinále. A když se jako povede přejít to čtvrtfinále, tak už to jako v úvozovkách víš, že ty novináři ti nějak nenaložej, trenérům ani tak ne, ani hráčům. A pak se prohrálo vlastně jak semifinále, tak o třetí v Minsku, v Praze, na olympiádě. A už si myslím, že to je taková spíš jako, jo, i v té hlavě jako, jo, den D je čtvrtfinále, jo. Což je škoda, si myslím, protože jako jo, je to tak samozřejmě, jo. Nejsme Rusové, nebo vždycky tam chceš vyhrát, ale nejseš Kanada, Rusko, nebo tohle, že jedeš pro zlato a nic jiného nezajímá. Ale je to už prostě tak, jak jsem mediálně ohraný, že ve finále fakt je, bohužel, chtělo by to malinko asi to myšlení jako potom změnit. No. Rozumím. Už jsme tady několikrát dneska zmínil Petr Koukal, mistr světa. Ale když si řekne Koukal, mistr světa, tak ty v rodině nejseš sám. Nejsem, no. Vy jste nějaká jako rodina mistrů světa. To je tvůj bratr, pro ty, co to třeba nevědí, tvůj bratr je mistr světa v běhu na lyžích. Na 50 nebo na 20? Na 50. Teď se omlouvám, nevím z jakého roku, ale viděl jsem to naživo. Pamatuju si to do dneška. 2004. Zlatá medaile. Ve Švédsku to bylo to mistr světa? Finsko. Finsko, Itálie. Ty by mě dal. Co vy jste jako, nechci říct zavrchle za rodinu, že jste jenom mistři světa? Já nevím. Jak jste s bráchou vyrůstali po boku? Nebo ne, on je o 4 roky starší. On čel taky na hokej, protože naši pucháři z Bystřice, bo taťka už nežije, ale mamka ta pocházela z Bystřice. Mamka, jo. Tím tě zdravím. A 4 roky, brácha, jak je o 4 roky starší, jak bydlel ty první 4 roky v Bystřici. A jak já jsem se narodil, tak vlastně táta dostal nějaké místo tam na poliklinice nebo někde ve Žďáře a přestěhovali se do Žďáru, do paneláku, kde bylo asi tak 300 metrů od toho paneláku stadion. A samozřejmě brácha byl aktivní dítě, takže se upíchnul na hokej. Takže já jsem šel v jeho šlepích, ale on byl brankář a byla taková dvojka spíš. A táta byl na lyžích, i normálně klasicky, nikdy nebyl vrcholový jako sportovec, ale bavilo prostě sportovat celkově na kole, jezdil na silničním, všechno jakoby tak nějak jako dělal.
A brácha tak v 9, v 10 začal už chodit na ty běžky s ním a já byl malý, jak to moc nevím, jako, jak to přesně bylo. No a tam vzniknul oddíl, měli super partu kluci a vlastně jakoby pak už se to začalo krýt, oni začali mít ty závody, tak tam byla ta Svratka, Žďár, Nový Město, jo, tady tyhle ty, jakoby ty sněhu bylo tehdy každou zimu, ne jak teď, jo, takže v podstatě oni objížděli různě vždycky jednou za 14 dní, podle mě byl závody v Novém Městě, pak byly v Žďáře, v té Svratce, já nevím, Jemramov, nebo já nevím, co tam všechno bylo, tak už se to pak začalo krýt samozřejmě s hokejem, protože o víkendu byly zápasy, no, takže on pak se jakoby rozhodl, že bude lyžovat, tak on tam byl dvojka v podstatě, takže se rozhodl na běžky a ještě tak udělal, on je hrozný kopy to na, spole, jako na kolektivní sporty. No, on teda by dělal, jako, že ne. Jako on se snaží být, no, ale jako ve fotbale by byl dobrý jako je ten Kante, jo? Jasně. Jo? Dlouho běhat, ale ten balón by nepotřeboval, jo? Možná to tak kazit, ale jako ten balón úplně jako nepotřebuje, ten tam to trošku zavazí. Hokej jsem ho viděl málo kdy, no, takový jako snaživej. No, on má tu fyzičku dobrou, i teď, to je úplně jak lund, on skončil s lyžováním a má stejně, když lyžoval, to už to nedělal, nevím jak dlouho, každý na kine, a jsem teda ne. No a to, a, takže jako mu to vyšlo, no, spíš jako on má, prostě díky tomu asi pak, jak lyžuješ, tak prostě, no, jako vždycky říkal, co tam děláš těch 50 kilometrů, veď. Je strašná nuda. Strašná nuda. No ale jako na čím přemýšlíš? No. A teď si vem, že jsi na tomhle mistrovství světa třeba. A teď po kilometru zjistíš, že máš totálně promazaný lyže. Ty to smekáš a teď máš před sebou 49 kiláků. Jak dlouho to bude? Hodinu a půl, dvě hodiny? Ale dvě hodiny, no. Dvěťky. No to taky kvapí. No. A co ti říkal, o čem přemýšlíš? Já prej nestíháš přemýšlet, tak když jsi na ledě, to je prostě jako desítku, když jedu, oni jedou 10 k nejkratší, tak to je v podstatě už polosprint. Jo. Tak to jedeš úplný bomby a to ani nemyslíš na nic jiného. To je Katko píche a jedeš. Jako, no. To má, je to. Jsi profi, no. Jak když ty vlezeš na led, jak se ptá jako vždycky, jaká je atmosféra, vnímal jste tu atmosféru, kam jo, na střídačce, jo, jako kdybych jezdil po ledě a vnímal atmosféru, jak si myslím, že za 10 vteřin nedostanu jakýho stroma, že ani nevím, která bije. Tak ti prostě přijde jako ta bublina prostě a fakt jenom jako, jak padne ta bule, tak... Tak jedeš. Tak jedeš, jako. No. Takže jako, já ještě mám medaily z olympiády, no. No. To mě štvalo. Je to štafetová? Jo, štafeta, no. Cíbro? Ne, bo oni byli třetí. Oni byli třetí a ještě má jeden bronz dvojic, myslím, že z mistrovství světa s Kožichem. Takže má víc medailí než ty. Já mám zlato, bronz, i když mám doma ještě jeden bronz, ale tam jsem nenaskočil, takže to není ve statistice zapsaný. Okay. Ale vlastně má, no, má tu olympijskou. A zase z toho hokeje, což si myslím, že no, zase ti dává větší fame. Tam nebylo, tam nebylo NHL, to je čtvrtý, no, mohla být. Víte, tam se zase blázní Němci a ty hrají o třetí město s Kanadou, ty jo, víš co, ty jo. Porazí Kanadu a málem porazí Rusy, ty jo. Ty říkáš, ty jo, no, když to nevíde Němci o třetí, ne, oni vyporazí. Jak vidíš letos nějaký šance na olympiádě, a hlavně spíš, jak se těšíš na olympiádu. Teď tak, asi nechci říct, že bys jel. Ale takhle, nekoukal jsem na to, nevíš, nejsem z týchto stopce. Jo? Já, nevím, já myslím, to, že... Ne, tak tím pádem to je zavřený, to... Vej, tak i kdybych dal teď 200 000 bodů, tak to je špatný. No. Tak olympiádu ne, tu vynechám. No já jenom doufám, že to všechno zase proběhne, víš co, to zase řeknu to blbě, ale... Momentálně ta situace je všude úplně šílená. Nevíš, co bude za týden. Takže jako já doufám, že normálně proběhne olympiáda. Ty se náhle už jsou potvrzený nebo nejsou? Jsou. Jo, myslím, že budou úplně 100%. A třeba Extraliga nemá olympijskou pauzu? Nemá, no. A tam moc lidí nebude. Jeden asi ne? Já ani nevím, já jsem to viděl a já ten asi nedokážu představit. Pojďme říct hráče, který by tam mohl být. Ty, já nebudu, jako já jsem nepřišel na jedinýho, ale... A z KHL? Víme jakýho? No jako já si myslím, že třeba za mě Kovají. Uh-huh.
ale i ten bude mít co dělat, protože ono ve finále jako si řekneš, my vyklízíme pozice, ale když to jako vyjmenuješ, tak jako 12 útočníků napočítáš jako ve finále v suchém triku. Možná nějaký back, ale nedovedu si představit, jako který, nebo jako to, já řeknu, je nevidím. Teď jsem slyšel vlastně, že tím, že Kempný a Hájek nehrajou pravidelně v NHL, tak se uvolňuje vlastně místo levýho beka. A já jsem teď koukal, že mně se líbí velmi pohybově a pozičně Sklenička. Jo, ten je z toho Jokeritu. Z Jokeritu. Ale výborný na puku. Já jsem jako někdo, já jsem to neviděl, takže já se asi podívám. A nejenom teď, na tom posledním mistrovství světa. V neděli. Tam spadnul, jak mu nevyšel ten čip, ne? To byl on, ne? V tom prvním zápase, ne, jak jsme dostali gól. Ne, to byl jo, tak ten, jedno. Ne, jako to víš, že někdo může, ale jakoby ohledně obrany, tak tam jsem jako dřevěný v tom, jako že bych měl přehled, jakoby. A druhá věc taky, jako seš 5 let už tady jsem v Hradci, takže jakoby o tom KHL-ku fakt kromě olympiády jsem nebyl, předtím jsem byl v Moskvě na turnaji, jsem nebyl už nikde, takže jakoby ztrácíš ten přehled jakoby o těch. Jak jsem se vracel i po těch 5 letech, tak mně přišlo, že neznám půlku extraligy. Změnila se v něčem ta extraliga? Já si myslím, že ne. Mně to přijde pořád stejný, jako mně to přijde fakt rychlý, kvalitní hokej. Já když jsem dneska, já jsem 2 dny dozadu nebo 3 dny viděl, potom mluvil, že Keba vlastně Řábek přijede díl. Ty je Spartak s Novosibirskem, nebo kde on to teď hraje? Ty jo, mně přišlo, že koukám, že tam chyběl jenom normálně Martinez Novák Šťastný, ty jo. To bylo normálně, já nevím, jestli to byla blbá kamera, nebo tohle, to bylo tak pomalý, takový jako normálně, říkám, to snad není možný. Fakt jako, tam se hraje úplně jinak, jako, úplně jiný hokej, to tam je, to vím, když jsem tam byl, než tady prostě, jo. Samozřejmě, jak je jiný ve Švédsku, jak je jiný ve Finsku, tak tam to je úplně prostě jiná liga, samozřejmě. A je to v tomhle rozdílný, takže jako šanci asi má, já jako fakt nemám tušení, kdo je v té stovce, ale jako ten útok, jestli fakt jako jeden z toho útoku, ale jako kdo, ty šance tam mají kluci, určitě nějaký větší, menší, jako, ale zase jako, jak přijede ta NHL, tak prostě je to furt nejlepší liga na světě a jenom se do ní dostat není žádná sranda, jo. Takže jako z tohohle pohledu už ten hokejista musí mít nějakou kvalitu a když každý rok je 9 kol draftu nebo kolik a ještě můžeš si ve finále vybrat jakýkoliv hráče, který nebyl draftovaný, tak jako tam pak čeká na jeden flag 10 hokejistů, takže jako z tohohle pohledu ta liga je úplně někde jinde. Samozřejmě člověk, který to říká, jak to říká Rager, že úzký a široký hřiště je úplně jiný sport, s tím souhlasím v některých věcech a uvidíme, no. Já jen doufám, že jim to tam vyjde a že to bude pěkný, že se bude hrát. Ty během své kariéry jsi měl spoustu spoluhráčů a my tady máme takovou anketu, která se jmenuje Top 5. Kdyby jsi měl k sobě vybrat parťáky do posledního utkání, tak aby jsi ho užil, ale samozřejmě chceš ho i vyhrát, tak s kým bys to strčil? Musí ty hráči s tebou někdy nastoupit aspoň k jednomu utkání. Takže repre, klubová úroveň, záleží na tobě. Je to takový chytáček na konec. Takže. Količ. Římská 1. Aby jsme měli jasno. Já bych někoho tam nesundal. Pruchyč, Starda. Budeme hrát se 4 útočníkama. Prohráváme. Starda je teda kdo? Honza Starý. Okay. Petr Prucha a do beka. Koho dáme do beka? Časy ho. Jo? OK. Do brány. A do kasy? Brány. Jo, ještě do kasy. Ošená. A jo? Můžeme hrát útočně. Věříte golmany. Když jsem hrál, tak to je dobrý. Jak a kdyby to byla úplná rozlučka, tak ještě na střílečku by vzal Jagra, aby přišli lidi. To prodává. No, bráně Hašán, ale on takhle ty exibice už nechytá, tak ten by byl na střídačce, tak bychom tam vzali nějakého golmana Růžu tady. Tak Růžu bychom vzali, Hašán by byl na střídačce, on nechytá ty exibice a Jagger by se tam rotoval.
On by začal, že by začal jako, že nechce, víš co, a postupem času něco by měl. Bolí, ne, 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 až by potrénoval. Ne, tak... ne, ne, on by začal na té střídačce, kvůli exibici, jo, nebo tohle, víš, protože on už, ne, ne, už ty mladí jedou dopředu a my bychom prohrávali, tak on by pak ten ice time přebral, aby to otočil na svou stranu. Jaký to pro tebe bylo proti němu naskočit teďka v extralize? Hele, jak to říkám, nebo tohle, já jakoby, když jak padne ten puk, tak mě jedno, jestli to fakt hraju proti Pardubici na klimu nebo proti Jagrovi, prostě jakoby pleky mu chceš vyhrát, jakoby, pro mě to byl samozřejmě největší svátek, to 2010, jakoby, když jsem tam přišel a on tam byl v té jedné kabině, víš co, protože já jsem ho zažil už v té Praze sice na tom kempu, ale tam to bylo takový divoký, tam nás bylo tolik, že takhle jedle kemp v životě snad nikdy nebyl a nikdy nebude. Tam my jsme byli hráči jak v té jakoby hlavní kabině, tak byla kompletně plná i ta hostující. Mm-hmm. No, tak to je takových 60 hráčů, 50. A to ti jel domů Hemák, který tam byl v té kabině. A takovýhle jako kulezi, ty. Tam moc místa nebylo. No, tyhle jsem byli. Nás tam bylo teda hodně, my jsme byli od začátku, jsme vypadli z Plzní, takže nás tam bylo asi 10 z Pardubic, jakoby, a oni teda jako nevyřazovali moc, takže ono jsme tam vydrželi těch 10 z těch Pardubic fakt do toho posledního vyřazovacího dne, jako. Mm-hmm. Takže díky tomu bylo hodně hokejistů, ale tak jako seš soudnej, jako. Zmínil jsi Dominika Haška, tak nějaká historka s Dominikem, pojď. No, mimo let na ledě. Ale takhle, jelikož byl dlouho v té Americe a když se vrátil, tak byl zvyklý na tu NHL a NHLPA, takže to byl kolikrát si říkal, že spadnul z Marzu. Víš, jak všechno tam prostě funguje, 80 let NHLPA a ty mají v podstatě nakázaný, co mají mít povinně na obědy. To tam musí být, jakoby ve smlouvě v NHLPA. Je. Takže když jsem četl rozhovor, že potřebuje nějaký pitlíky rozehřívat si na třísla, jak jsme říkali, že mu Kustu řekne, že tady sedne na radiátor na chvilku a je ticho. No. Takže jako, ne, on byl výborný. On byl až tam výborný, v sobotu nám dělal snídaní. Jo? Mm-hmm. A dobrý? Jo. Dostali jste Smartyho? Vždycky za mnou. Tuhle sobotu? Ne, když to 2.10. Každou sobotu dělal snídaní a vždycky přiběh a jsem tam přišel, že jako rozespali. Koukej, máš tam vajíčka, jo? Ne, nikdo mi to. Takový tatínek. Ne, ale tak jako ty, když tam máš tam dělá vajíčka, jak jsi musel smát. Kouky, ale na Vánoce dostal kuchařku, tak ještě potom dokupoval a dělal tam nějaký nové ztracený vejce v mističkách. Ty normálně snídaně dostal samozřejmě dárek, takže to bylo vtipný. No. Takže... My jsme ho taky měli v epizodě a výborný povídání. Kdo to neslyšel, tak doporučuji. Jo, tak to si pustím. Epizoda číslo 3 s Dominikem Haškem. My jsme vlastně začínali skoro. No, vidíš to. Ostrý start to byl. Každopádně, já jsem tam měl jednu poslední otázku a ta zní, co bude dělat Petr Koukal po kariéře a jak vůbec trávíš nějak ten volný čas, když ten hokej není? Hele. Čím se vůbec budeš živit? Nebo nebudeš se něčím živit? Máš plány, nemáš plány? Hele, momentálně se asi tak 6 000, ne, to ne, to kecám, který se ptá, nemám tušení pořád. Okay, omlouvám se. Ne, v pohodě, to se nemusíš omlouvat, nemám tušení. Jeden čas mě napadalo, že bych to nějak trénoval, a to už mě pustilo. Jak to? No vůbec. To nějak jakoby... Takhle. Já nevím, jak to, ale jestli jakoby je prostě Bčko, Ačko, nebo to Ačko, jakoby tam to musíš vystudovat na tom fotovostu. Už se nedává za zásluhy? Není, ani nic není, to musíš vystudovat, člověče. Bčko už máš kurzy jakoby nějaký a Ačko musíš fakt to FTVS dva roky. Dva roky, jsou, no, to jsou čtyři semestry. No, a tam ti podle mě vymyjou mozek, protože to není normální, co se pak dozvíš od těch kluků, kteří to hráli. Tam se totiž tam tě naučí, jak to tělo funguje, víš. A pak běháš někde v lese a dozvíš se od těch hráčů, kteří tam běhali 4 roky předtím s tebou a nadávali na to, že vlastně to je super a že to má být takhle přesně, protože takhle vlastně se dozvíš, jak to tělo funguje, víš. A to je taková levotočka těch kluků, který byli s tebou, takže to už jsem se rozhodl, že jako si nenechám tam asi změnit svůj názor. A takže to dělat, jako nebo studovat nebudu. Ani mě studování bohužel nikdy nechytlo celkově za můj život. Což první hokejista? Co? Jo, no, jsem první, jo. ale nevím, no. Teď mám poslední dobou, mě napadlo, že bych to možná zkusil komentovat.
Mm-hmm. Kdyby to byl potom, až se to zapíchne někde, už co dělají dvě společnosti, tak možná tohle to, ten expert. Tak já ti držím palce. Ale jako to je takový tohle, no. Ještě bych to chtěl rád velinku. Co to znamená? Chvilka znamená jako letos ještě? Letos to mám ještě daný, to doufám, že docvakám, ale ještě rok aspoň bych chtěl zkusit. A máš tam v hlavě třeba, že bys pak hrál první ligu, druhou ligu, nad kraj? Nad tím jsem nepřemýšlel. Nikdy se ještě. Ještě jsem nad tím nepřemýšlel. Jako budeš víš furt, že bys... Já vím, jako, vím, jak to myslíš, ale ještě jsem nad tím nepřemýšlel. K tomu asi pak jako dojde, až jako se dozvíš, že už to skončilo nahoře. Mm-hmm. Tak pak už to můžeš začít řešit takhle, no. Ale jelikož jsem to měl nastavený jakoby i takhle, že jako jsem chtěl být tady, tak už jako nemám úplně představu, že bych to zvednul, já nevím, do Prostějova nebo do Vrchlabí, protože pořád to je ve finále profesionální soutěž a máš tam každý ráno trénink, takže jako ve finále rozdíl mezi extraligou a první ligou v časově je akorát, že nehraješ v neděli. Takže z tohohle pohledu si to člověk musí pak rozmyslet jakoby a nechci být ten, který řekne, že končí a za 3 měsíce zpátky. Tomu rozumím. Takže tohle to si nechám projít hlavou a s rodinou to zkonzultuju a všechno. Samozřejmě vím, že se dozvím, že to bude na mě, ale zkonzultujeme to. Prokonzultujeme to. Asi takhle, no. Takže uvidíme, co bude. Teď momentálně jsme v sezóně a myslím akorát na tu sezónu. Aby to všechno proběhlo normálně a chodili lidi, prosím. A zvednou ten titul, ne, ještě takhle? Ty, to by se hodilo. To by se hodilo. Chtělo by to, no. Jsou hráči, kteří ten titul nevyhráli a ukončili kariéru. Ale ono, to je taková, tak jsem říkal, ta věc, jakoby. Jsme byli v těch Pardubkách, každý rok to tady Zbyněk poskládal, že jsme šli po medaily, jo. A ono to bylo, já nevím kolikrát, 5x jsem byl ve finále, víš, tak ono si furt to říkáš, jako ono to za chvilku přijde, jo, zase budeme hrát. No, 2012, odešel jsem od té doby před. Takže vlastně poslední finále si hrál? 2012 s Brnem. S Brnem. No, a pak vlastně i v Nároďák, to je poslední medaile, která je ukopaná, 2012, Švédsko-Finsko. No mi přišlo, že loni jste trošičku jako měli mančav na to, aby se došlo dál. No, my jsme to zkazili. Tam s Libercem a tam nám to zlomilo vás 3-0 na 4-3 a to tě prostě sednalo, no. Ať chceš nebo ne, vím se, pak v druhém zápase to bylo jenom o tom, jestli my dáme gól, anebo oni ho dali, tak to je další boom dolů. Pak jedeš domů, ten třetí nás přijel, jak zamrzlý rybník, ve čtvrtém jsme byli lepší, celý zápas, bum, 2 góly za 20 vteřin a už to odezdával s vedoucímu. Už tu tašku zipoval a už to odezdával, takže ono to je rychlý, ale to říkáme, letí to a nebylo by to špatný. No. To je člověk byl v jednu chvilku zvyklý, že furt to tak motalo jako a pojďme. Dáme si to čtvrtfinále semíčkou, uvidíme, jestli zvládneme to finále. Jo. Tady v Pardubkách to bylo o tom jenom, jestli zvládneme čtvrtfinále, pak už to jelo. To byl největší problém. Jako. A najednou to nejde. Se zasekne a nejde to. No. Ale jsou lidi, kteří tam k tomu finále ani nebyli. No. Nebo jednou byli. Zdravím Radka. Kterýho? Smoleňáka. Asi moc krát děkuju, že jsi dorazil k nám do epizody takhle po obědě v tenhle ten netradiční čas, proto možná ten kostrbatý začátek, nejsme na to zvyklí. Je to tak. Ale já ti držím palce, věřím, že tato ta sezóna dopadne líp než ta minulá, už jenom i vůči našemu společnému příteli Jeremymu Blainovi, který mu taky fandíme a zdravíme ho. Děkujeme. A hodně štěstí i v osobním životě, ať se ti daří a věřím, že brzy na viděnou někde na hokejovém stadioně. Jo, já děkuju za pozvání, bylo to super. Petře, děkujeme a hlavně hodně zdraví a ať to padá. Ať tam padá gol. Přesně, neschovávej si to, aby nebylo nikdy. Není na co čekat. Budou Vánoce, rozdávej na dílky. Přesně tak. Dárky už máš? Ještě, aby tě chtěli, viď? No to je další. My ještě připomínáme nákup vstupenek na Winter Hockey Games, kde můžete vidět i našeho dnešního hosta na webových stránkách Winter Hockey Games. My se tam určitě uvidíme. A zároveň připomínáme náš merch. Kšeltovky, ponožky, mikiny. Potácky.
potat. Ať se daří. Ať se daří i vám, i posluchačům. Je to tak a brzy naslyšenou. Naslyšenou.